Ahoj, zdraví tě zakladatel projektu Fotbal netradičně a autor knihy Pohled do hlavy Joseo Mourinha Lukáš Práža. Pokud jsi tady nový a miluješ fotbal, tak hned nám hoď odběr, ať už ti neutečou žádná fotbalová videa. Ale teďka už dost o mě a pojďme se podívat na to, co jsem si pro vás dneska připravil. Tématem číslo jedna ve Španělsku jsou v posledních týdnech nepokoje v Barceloně. Samostatnost Katalánska oficiálně podpořil Šavi s Pujolem, a Piqué se Sergio Robertem se dokonce nechali vyfotit při hlasování. Nedávno jsme mohli vidět dost šílený chování španělské policie, která se násilnou cestou snažila zabránit referendu a hlasování, ale, tím, ale takovou cestou, že napadaly ženy, děti a to jsou prostě obrázky, které vidět nechceme. Byli to lidi, kteří se nebránili a tohle z mýho pohledu v žádném případě není OK. Ale zase, celá situace má nějaký politický podtext a já nejsem politik a nechci chodit do nějakých politických témat. Takže budeme se soustředit na to, co umíme a na to, co se zaměřujeme, což je fotbal. Takže si dnes vysvětlíme, co by případné osamostatnění katalánská znamenalo pro Barcelonu, respektive pro celou španělskou ligu, a případně do jakých soutěží by Barcelona teoreticky se mohla zapojit. Na internetu už se objevilo spoustu spekulací, že by se Barcelona mohla připojit do Premier League nebo League One. A tohle jsou všechno možné teorie, pokud se budeme bavit na nějaké teoretické rovině. Ale v tomhle videu si chci víc rozebrat, jak by to reálně mohlo vypadat. Nebo kdyby do téhle situace došlo, tak co by se vlastně reálně stalo. Protože je hezký říct, že Barca by mohla do Premier League, ale tam je taky ostatních 20 týmů. Takže v tomhle videu si víc vysvětlíme, jak by to vlastně mohlo vypadat a jaký by mohl být scénář? A zda je to vůbec možný? Bodem číslo jedna je, že by Barcelona musela začínat v nižších soutěžích. Je nereálné, aby se okamžitě zařadili do nejvyšší soutěže. A teďka stejně načetneme tři důvody nebo tři varianty, proč to nejde, nebo respektive tři varianty, které by se musely stát, aby Barcelona mohla okamžitě do nejvyšší soutěže. První variantou je sestup čtyř týmů s tím, že by z druhé ligy postoupili klasicky tři, ale není možné, aby, abyste jeden klub vyhodili jen tak. Mimo jiné, by se navýšil počet týmů ve druhé lize. Druhou variantou je klasický sestup tří týmů s tím, že by z druhé ligy postoupili pouze dva. Ale znovu nereálná varianta. Nemůžete jednomu klubu z druhé ligy odepřít postup do nejvyšší soutěže. A zároveň by se znovu navýšil počet týmů ve druhé lize. Na těchto případech jsme si tedy ukázali, že je nereálné, aby Barcelona nastoupila okamžitě do nejvyšší soutěže. Takže pokud by se Barcelona odtrhla od Španělska, což by znamenalo jí odchod z La Ligy, tak by museli do nižších soutěží. To znamená, že by hráli v nějaké čtvrté anglické lize nebo možná i v neligových soutěžích. Záleží, jak by se to potom domluvilo s anglickou asociací. Ale tam už se dostáváme k tomu, Umíte si představit Messiho, Dembeleho, Pikého a nejenom ty největší hvězdy, ale i, i další hráče v nižších ligách, ty, třeba Messiho ve čtvrtý anglické lize. Jednak ty hráči by tam samozřejmě nechtěli hrát, protože by si zabili kariéru. I kdyby Barcelona postupovala rok co rok, pořád nahoru, pořád nahoru, tak by zabili minimálně pět let své kariéry. To je, to je prakticky polovina. To je prakticky polovina kariéry na tom nejvyšším vrcholu. A proč by to ty hráči dělali? Druhá věc je, že 100 pokud by Barcelona šla do nižších soutěží, do jiné soutěže, tak by se mohli vyvázat ze smlouvy, právníci by to určitě nějakým způsobem zařídili, protože oni mají smlouvu na španělskou ligu, ale určitě by se změnily podmínky, takže drtivá většina hráčů by odešla s tím, že by za ně Barcelona nedostala peníze. A tohle jsou zase věci, které nechci rozebírat úplně do detailů, protože jsou to právnické věci, já jim nerozumím, takže tady nechci rozebírat, kdo, za kolik, za jakých podmínek by mohli jít a tak dále, ale reálně jsem přesvědčený, absolutně přesvědčený o tom, že právníci by našli cestu, jak ty nejlepší hráče vyvázat ze smluv. A potom by samozřejmě přes volný přestup mohli přestoupit kamkoliv. Ale realita byla taková, že Barcelona nějaký hráči by tam samozřejmě zůstali, ale ta kvalita by šla extrémně dolů, plus by byly v nižších soutěžích, Otrnutí Barcelony z La Ligy je teda z mého pohledu absolutně nereálné a v žádném případě tomu nevěřím, ale kdyby náhodou se něco podobného stalo a teoreticky by se stal nějaký úplný zázrak a oni by se dostali do Premier League, neumím si představit jak, absolutně tomu nevěřím, což jsem vysvětlil ve, v bodech výše, ale kdyby náhodou se něco takového stalo, tak Barcelona naráží na úplně jiný problém a to je cestování. Protože oni by na každý zápas museli cestovat. Jo, to už není, že cestujete na Ligu mistrů občas někam, ale každý týden byste museli cestovat někam jinam po Anglii. To znamená, Anglie zápas a znova do Španělska. Zase do Anglie na zápas a do Španělska. A to platí jak pro Barcelonu, což by to bylo pro ně by to bylo úplně to extrémně, extrémně náročné, protože by každý týden létali někam jinam. Ale zároveň by to nebylo komfortní a stoprocentně by s tím nesouhlasili ani kluby z Premier League protože oni by museli létat taky do Španělska, protože Barca by domácí zápasy hrála doma. Samozřejmě dalo by se to vyřešit tím, že by Barcelona hrála na, dejme tomu například Tottenham teďka hraje na Wembley, tak by tam mohla hrát například Barcelona, takže teoreticky je to možné, že by nemuseli někam létat, ale přesunout klub ze Španělska do Anglie, co fanoušci například nebo nějaká kultura toho klubu. Za mě by se tímhle úplně zabil ten klub. Totálně by se tímhle zabla Barcelona a není to. Není to za mě asi, asi vůbec žádného pohledu reálný. Takže já bych to asi uzavřel tak, že Barcelona se nemůže otrhnout ze Španělska. Ukazují nějaké hodnoty nebo šíří nějaké hodnoty, že jsou více než klub. A tohle neudělal ani někdo, kdo neříká, že je více než klub, takže za mě 100%, 100% nereálný. A poslední varianta, která je z mého pohledu reálnější než ty, které jsem vyjmenoval dříve, ale pořád nereálná, je založení katalánské ligy. Protože zůstali by ve Španělsku, ukázali by svůj hrdost, vlastně by podpořili slova, které, které říkají, že jsou více než klub, ale co by to pro ně znamenalo? Možná by se k ním připojil Espanol, ale to by bylo všechno. A navíc to by bylo jenom o tom, že by Barcelona pořád konstantně vyhrávala ligu. Další problém. Jak by se dostávali do evropských soutěží do ligy mistrů? Jak by se kvalifikovali? Museli by přes nějaký šílený kvalifikace. Asi by to nějakým způsobem šlo. Druhá věc je, jestli by to vůbec Evropská unie uznala Katalánsko jako samostatnou ligu. Takže jestli by vůbec měli právo hrát v League. A tohle je spoustu věcí, kam se zase dostáváme do právních, do právních faktorů, protože to, do toho už prostě zkrátka nechci zacházet, ale i pokud to vemu z toho, že OK, nějakým způsobem by se to dostalo do fáze, že mohli by hrát lize mistrů, tak pořád. Jaký smysl by měla liga? A to je něco, co, ty, co hráči Barcelony by určitě nechtěli. Protože by konstantně pořád vyhrávali ligu a byla by to absolutní nuda, neměli by žádnou konkurenci, protože by hráli proti amatérům. Takže i když možná někteří z vás sní, jako, i když jste v Čechách a, a na Slovensku, tak klidně můžete snít o tom, že se Barcelona odpojí od Španělská a budou Katalánci. Protože to neznamená, že musíte žít ve Španělsku, abyste byli Katalánci. Vy klidně můžete cítit to, že jste Katalánci z Čech nebo ze Slovenska, protože žijete s tím klubem, ale tohle, ale tímhle vás asi můžu úplně uklidnit, protože to, že by se Barcelona odpojila z La Ligy, je hodně, hodně crazy a neumím si to vůbec, vůbec představit. A myslím si, že každý, kdo se toho bojí, může být v absolutním klidu. už se blížíme do finiše a já doufám, že se ti moje dnešní video líbilo. Ale ještě podstatnější je, jestli jsi reálně odnesl informace, které ti pomohou lépe pochopit taktiku tvého oblíbeného týmu. Nebo jiných týmů, které sleduješ. Případně fotbalu celkově. A nebo v neposlední řadě ti video mohlo vysvětlit téma, které ve fotbale momentálně brané jako číslo jedna a všichni ho řeší. Tak doufám, že se na ní dostal odpověď. A pokud si to nezachytil během videa, Jmenuji se Lukáš Práža, jsem zakladatel projektu Fotbal netradičně a autor knihy Pohled do hlavy Joseho Murína. Ukázku z knihy úplně zdarma si můžeš přečíst na webu www.murino.cz, který právě teďka vidíš na svojí obrazovce. A pokud se ti bude ukázka z knihy líbit, můžeš na stejném webu koupit úplně celou knihu a díky tomu se dostat do naší uzavřené skupiny Fotbal Netradičně Family. Zároveň vydáváme pravidelný měsíční internetový časopis, který si můžeš stáhnout zdarma na webu www.časopisfotbalnetradičně.cz, který právě teď vidíš na své obrazovce. A kromě těch nejnovějších čísel se klidně můžeš podívat i do minulosti, abys viděl, co jsme vydávali předtím a klidně si můžeš přečíst i nějaký starší čísla, protože jich tady máme opravdu, opravdu spoustu. Pokud se ti video líbilo, určitě nám dej like na video, jako jsem právě teďka udělal já, abychom viděli, že tě podobná videa baví. Zároveň, pokud si tu nový, v žádném případě nám nezapomeň hodit odběr, a už vůbec nesmí zapomenout kliknout na zvoneček s upozorněním, to znamená, ať už vydáme jakékoliv video, tak tobě přijde upozornění, že je venku a už ti neutečou žádný informace o světovém fotbalu.